Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska to bude budou to takový ty spotřebované produkty. Já jsem jedno jenom takový video, protože nic nespotřebovám a teď jsem se dala teda jako na to, že prostě proberu svoje věci na vlasy, na tělo, sprcháče a tak a prostě se to snažím spotřebovat, protože něco už mi tam leží fakt hrozně dlouho a bylo tam toho třeba prostě na dně a schovávala jsem si to, tak jsem teďka se snažila prostě všechno spotřebovat takhle, no a takhle se to konečně trošku jako nahromadilo, což jsem ráda, protože jsem toho fakt měla hrozně moc. Začnu teda prostě od zvrchu a jako první tady mám od Top Hair Matuška tady tenhle, ten Hydra Plus šampu. Je to hydratační šampon na suché vlasy. Mně přišlo, že ty vlasy spíš vysušoval, než aby je prostě hydratoval. Nevím, přišlo mi to tak, že byl prostě takový suchý po tom šamponu, ale ten šampon nádherně voní. Jak nějaký jogurt, něco prostě takového sladkého. Takový vanilkovej jogurt, něco takového, prostě strašně krásně to voní. Balení se mi taky líbí, cena taky do 200. Je to prostě z kadeřnických potřeb tady tohleto. Mám to už strašně dlouho, už snad možná 4 roky. No, jako je to prostě, už to tady leží dlouho, tak už to fakt bylo na čase spotřebovat. Jako, určitě bych se nekoupila znova. Ale úplně nejhorší taky nebyl, jo. Ale takový průměr. Dál tady mám od Avonu Fresh Hydration. Je to krém s vůní okurky. Je pleťový, je tam toho 75 ml, proto jsem to měla tak strašně dlouho, to prostě vůbec nemizelo. I když jsem to používala denně, dlouho, hodně dlouho, tak to prostě vůbec nemizelo a teď už je to konečně prázdný, ještě tam možná něco málo na dně je, tak to ještě se snažím používat, ale už je to na dobré cestě, je to takový už jakože víceméně spotřebovaný, už jenom vždycky jako kapka z toho vypadne. Ten jako byl dobrý, krásně hydratuje, hezky voní, má i SPF-ku, tuším SPF-ko 15, takže jsem to používala hlavně vždycky v letě a jako kdyby ho měli, tak by jako nevadilo by mi ho mít znova, jako byl dobrý, ale mě nebavilo prostě čekat, až se spotřebuje, protože je strašně veliký. Ale jinak dobrý. Dál tady mám od Garnier Fructis posilující šampon, tady ten zvoní grapefruitu, ten byl úplně skvělej, nádherně voněl. Ještě já si musím ještě čuchnout, ale on to vůbec nešlo otvírat. No, prostě tak nádherná vůně, ten bych si určitě koupila hned znova, ale chci ještě zkusit další, takže jako kdyby náhodou už neměla co zkoušet, což asi se nikdy nestane, tak bych si ho určitě koupila znova, protože jako vlastně nemastil, hezký umyl, superový šampon za pár kaček z drogerky. Dál tady mám tady tu toaletní vodu od Beckham Signature, je to tady takový to fialový, strašně krásně to voní, je to takový ale hodně silný, silná kořeněná vůně. Ale mám už teďka tu větší, tu dražší, takovou tu, nebo ne větší, spíš menší, ale dražší, takovou tu, chápete, jo. Prostě tu lepší, tady tu fialovou, tak to je jen toaletka, tam to je parfumovaná voda, nebo já nevím, jaký je v tom rozdíl, já se v tom nevyznám, ale používám strašně ráda, vydržela dlouho, protože jsem se s ní šetřila, jak hezky voněla, no. Dál tady mám sprcháč od Fa s vitamínem E a guávou, krásně voněl, už nevím jak, citronově, nevím. Připomíná mi to nějaký citron nebo něco takového, je to takový sladký docela a krásně voněvý, taková letní vůně, svěží, úžasný. Určitě bych si ho vzala klidně znova, ale mám ještě další oblíbenější, na který čekám, až teda nějaký se spotřebuju sprcháče, tak abych si mohla pořídit ty, co fakt chci, co jsem si zkoušela, že ty voní úplně nejlíp. Tenhle vezině ale nepatří, ale i když, ale strašně krásně voněl a nevadilo mi ho vzít. No, dál tady mám ten další sprcháč a tenhle je teda od Dove Purely Pampering. A je to teda z vůní kokosového mlíka a nějakým jasmínovými kytky. Nebo něco takového, je to tady tohleto. Tohle už bych znova nechtěla. Je to takový
takový bábičkovský, takový strašně silný ta vůně, až mě to jako docela dusí, prostě je to takový moc, trochu moc až voněvý, že už to není moc příjemný, takže ten bych znova určitě nechtěla, jsem ráda, že jsem se ho konečně zbavila. Ale zase pokožka po něm byla krásně jemná, to jako jo, na to byl dobrý. No tady mám antiperspirant od Adidas, tady ten s tím stříbeným víčkem, ten úžasně voněl. Pak ještě mi voněl docela takový ten s tím modrým víčkem a ještě s tím růžovým. Tenhle ale voněl asi nejlíp, anebo mi přišlo, že voněl jako nejdýl z podpaží. Fleky mi se nedělal, nebo já nevím, já to nesleduju. Já to jako na oblečení nestříkám, tak nevím. A tady ten by zrovna jako měl být proti těm bílým stopám na oblečení. Ten byl super, určitě bych si ho pořídila znovu, že já mám teďka deodorantu jako prdel. Takže zatím teďka pořizovat nic nebudu, ale ten je skvělý, ten já ráda používám, tyho tady jsou nejlepší. Já tady mám nějakou dvouminutu, jo, bože, já se dneska nemůžu vymáčknout, ale vůbec. Je tady dvouminutová intenzivní maska od Sajosu, ta byla skvělá, krásně to voní. Mám mu taky už strašně dlouho. Nádherně to fakt voní, vlasy potom jsou krásně jemný, rozčesatelný, prostě od Sajosu jsou věci, tady ty věci na vlasy úplně úžasný, tady ty masky, ty mám hrozně ráda, mám ještě další dvě teďka, jednu se snažím dopoužívat zase, a to je nějaký kondicionér, ale ne maska, a ještě jednu masku mám v záloze, tu, co jsem ukazovala v nákupech, takže tohle bych určitě doporučila, nevím, jestli to ještě prodávají, protože už jsem to měla fakt strašně dlouho, a je to teda na. Jo, prostě intenzivní regenerační maska pro poškozený vlasy, bylo to úžasný a šla bych do toho klidně znova. Dál tady mám tady tři v jednom, nějaká maska čistící, gel a peeling od Avonu. Je to tady tohleto, to ještě myslím určitě prodávají, mám ještě jedno balení v zásobě, teda to už používám teďka. Takže je to moje oblíbený, je to super, má to takovou mentolovou vůni, takže to krásně jako ochladí obličej, když si to na tu pleť dáte a pak to smejete tak krásně, takovej úplně svěží, jo, super prostě, takže určitě vyzkoušejte, no, je bezvadný, jako masku, já ho používala teda jenom jako buď masku nebo peeling. No a zároveň, když se to smývá, tak to má vlastně i ten čistící gel. Takže jsem ho používala jako vážně tři v jednom. Dál tu mám oční linky od Essence, tady ty starý, oni jsou právě už spíš jako starý, proto ono jako bys, ještě by tam něco bylo, no už moc jako ne, jo, už je to takový, strašně vyschlý a navíc tam už jako skoro stejně nic není a mám dvoje nový, který jsou možná, jo, jsou lepší než tady ty od Essence. Takže už mě nějak moc nemrzí, že už je nevyráběj. Byly dobrý, ale jinak jo, za ty prachy určitě skvělý. No tady mám další linky od Essence, tentokrát tady ty v peru, ty už mám strašně dlouho. Jako ono to ještě kreslí. Tak to nevyhazuju. Já nevím, já už jsem si myslela, že už to nekreslí, tak jsem to vyhodila a asi si to beru zpátky, protože už to zase kreslí. Co? Prostě jsou super, mám už asi přes 2 roky a jako furt malujou, já to nechápu. To jsou prostě nesmrtelné linky tady tohleto. Ale ty nový od Essence, ty jsou hrozný už po 3 dnech používání, ty nový. Tady ty starý byly úžasný, tady ty, je to voděodolný, no nejsou voděodolný, haha, jo, ale jinak jsou super, krásně se s nima kreslilo. I když se zlomil ta špička, tak furt to kreslilo a bylo to dobrý. Takže už to se kreslí, takže si je dávám zpátky. Já tady mám můj nejoblíbenější pudr od Dermacolu, je to tady ten krajkovej, jo, už je tam jenom takový zbyteček a to už se prostě strašně blbě nabírá, padá to pak všude, takže už to vyhodím, už je tam stejně jako nic, jo. Prostě tady ty pudry už několik let používám, už mám asi, nevím, 6. 7. balení, fakt. Prostě to jsou nejlepší pudry, vracím se k ním stále, i když já bych řekla jako pudru, ale stejně se vracím furt k těmhle, že jo. Protože jsou fakt skvělý. Nevím proč, jestli je to ta konzistence, že jsou jemně namletý, nevysušujou, zároveň jako dobře zapudrujou, nelesknou se pak, nevím čím to je, ale prostě jsou fakt skvělý tady ty pudry. A jsou prostě úžasný a já je miluju. Dál tady mám čistící gel od Nivea. Dělala jsem na něj recenzi, je děsnej.
Strašně moc to voní, pak to pálí na obličeji, když jsem to zjistila. Ani to nějak moc extra ne, jako neodličuje. No, jako ještě tam jako je takhle na dně, ale já už to používat prostě nechci, mě to strašně dráždilo obličej. Nevím, jak jsem to dokázala vydržet používat tak dlouho, protože než jsem poznala mnohem, mnohem lepší čistící gely, než je tenhle, tak tady ten už bych si na pleť znova nedala. Děsný. Přijeme dvě poslední věci a jednou z nich je Garnier Fructis, tady tenhle ten Goodbye Damage na velmi poškozené vlasy, je to balzám. Ten byl úžasný, taky bych do něj šla klidně znova a asi teďka, až něco tady dopoužívám, tak půjdu asi zase do těch Fructis. Garnier Fructis jsou prostě, mně přijdou hrozně dobrý, vůbec značka Garnier je moje oblíbená a zjistila jsem, že od Garnieru cokoliv mám, tak je úplně skvělý. Takže půjdu asi do dalších tady těch testovat něco. Prostě tady to bylo skvělý, krásně to vonělo, dobře se potom roztěsávaly vlasy, byly jemný, vonavý, úžasný, takže do toho bych taky šla znovu určitě a doporučuji zadní, super. No a poslední věc je tady Digi Bedhead, toto je, tohle šampon? Jo, šampon, ten byl taky strašný, nevím proč už, já se to nepamatuju, už dlouho jsem to používala, ale mám na něj recenzi. Neměla jsem ho ráda, už nevím proč. A ještě takovou velkou butelu, prostě to bylo nekonečný to spotřebovat, už jsem to fakt dávala po mega velkých pumpičkách potom, už mi to nevyhovovalo, tak jsem to chtěla co nejdřív spotřebovat. No, hrůza. A mělo by to být na slabý vlasy, který potřebují zákrok, co to? Tady to není česky, ono už se to tady odrbalo, takže to vám neřeknu. Ale mám o něm nějaký článek na blogu, recenzi. Takže tam se dozvíte, proč jsem ho neměla ráda, sama to nevím, takže si to asi přečtu. No a to je teda všecko, co jsem teda spotřebovala, nevím za jakou dobu, prostě od minulého videa, což bylo už snad někdy na jaře. Já nevím, jak někdo může točit prostě tady ty spotřebované produkty za měsíc, ten, za měsíc další. Já bych tam měla jednu věc, já jako prostě věci vůbec nespotřebovávám, nevím, mě se spíš kupí. Ale teď jsem se fakt dala na to, abych jako začala používat věci, které jsem třeba dlouho nepoužila, nebo spotřebovala ty, co už mi dlouho někde leží, takhle na péči oplet, tělo a tak, vlasy, cokoliv. Takže jsem se do toho dala a díky tomu můžu točit tyhle videa, ovšem ne každý měsíc. Jen tak, až se mi to nakupí. Zase. Tak jo, tohle bylo celý video, doufám, že se vám líbilo, bylo teda docela dlouhý, řekla bych možná na mě. A já se vám učím zase u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj!